Vítejte u vysílání Litovelského infokanálu. Dobrý den. Dnes začínáme výzvou starosty města Litovel. Město v průběhu první poloviny dubna organizuje s odborem životního prostředí jarní úklid města a obcí. Dobrovolná sdružení a spolky se opět zapojují do této prospěšné akce. Zapojte se i vy se svými dětmi. První vycházky do přírody spojte s její ochranou a vychovávejte své děti k čistotě životního prostředí. Vysbírání odpadku na některé lokalitě netrvá dlouho. Pohled na čisté místo vás pak potěší a uděláte tím dobrý skutek pro sebe i ostatní. ČEZ Distribuce AS informuje o plánovaném přerušení dodávky elektřiny v Litovli a místních částech v dubnu 2016 z důvodu zajištění nezbytných prací na zařízení distribuční soustavy. V daných místech budou vyvěšeny letáky a rozmístěny plakáty. Podrobný rozpis najdete na webových stránkách města. Litovel se stala městem pro biznis roku 2015. Hledáme radnice, kde mají podnikatelé otevřené dveře. Tak zní motto velkého srovnávacího výzkumu měst v Olomouckém kraji, který vyhlašuje již tradičně týdeník Ekonom. Ze 13 sledovaných měst obsadila Litovel nejvyšší příčku stejně jako v roce 2013 a třetí místo v roce 2014. Hlavními atributy, které přispěly k našemu vítězství, jsou nízká nezaměstnanost, investice do podnikání a úspěšné čerpání dotací z evropských fondů. V dalších minutách na vás čeká již informace kulturně sportovního charakteru. V sobotu 16. dubna město Litovel a městský klub pořádají další ročník zahájení turistické sezóny. Tato akce proběhne na náměstí Přemysla Otakara a nabídne možnost komentovaných prohlídek nejen významných památek Litovle, jako budovy radnice, radniční věže, kaple svatého Jiří, knihovny, muzea, muzea harmonik, ale také informačního střediska HKO Litovelské Pomoraví Šargoun. Všechny tyto prohlídky budou zdarma. Akce začne v 9 hodin vystoupením tanečních skupin, následovat bude zábavné pásmo plné písniček a soutěží, čili skotačení se skřítkem Lesánkem, který zahájí turistickou sezónu. Poté se můžete vydat na kole na Lesánkovou cyklostezku, kde na děti čekají soutěže a odměny. Pro pěší si klub českých turistů připravil spoustu vycházek do Litovle a okolí. Těšit se můžete také na plavby na loďkách po Nečízu od 10 do 14 hodin. Do 15 hodin je možnost navštívit probíhající výstavy v turistickém informačním centru, v muzeu či ve výstavní síni městského klubu. Všichni jste srdečně zváni. Dům dětí a mládeže pořádá v sobotu 16. dubna výlet do zoo Zlín Lešná. Jde o celodenní výlet do jedné z našich nejhezčích zoo. Součástí programu je i krmení rejnoků z ruky. Sraz účastníků je v 6.20 na vlakovém nádraží Litovel město. Cena je 500 korun za osobu, zahrnuje dopravu a vstupné. Bližší informace získáte na telefonních číslech 585 342 448 nebo 775 550 964 nebo zašlete e-mail na adresu p.sova@ddmlitovel.cz. Muzeum Litovel vás zve na právě probíhající výstavy. Do 17. dubna můžete zhlédnout výstavu Obce Náklo, prezentující poutavou minulost i současné dění v obci, včetně místních částí Mezice a Lhota nad Moravou. V neděli 17. dubna se pak uskuteční koncert kapely Veškerá úcta u příležitosti závěru výstavy Náklo, který začíná v 15 hodin. Dále je v muzeu k vidění jednak stálá expozice Litovelská řemesla první poloviny 20. století, neboli pohled na řemeslnou dovednost a um našich předků, ale pak také nové expozice v nových prostorách muzea, a to výstavy Gustav Frištenský, Litovelský silák světového věhlasu a gramofony od mechanického hrajícího strojku k modernímu gramofonu. Expozice jsou přístupné vždy od středy do neděle od 9 do 16 hodin. Ve výstavní síni městského klubu byla zahájena výstava obrazů pana Jiřího Zapletala, který potrvá do 30. dubna. Veřejnosti je otevřena v pondělí, úterý, čtvrtek od 8 do 15, ve středu od 8 do 17, v pátek od 8 do 13 a v sobotu od 10 do 13 hodin. Přijďte se podívat. Na neděli 17. dubna je připraveno promítání. V rámci projektu Filmová neděle můžete tentokrát zhlédnout snímek domácí péče s Bolkem Polívkou a Alenou Miholovou v hlavních rolích.
Filmový debut režiséra Slávka Horáka se lehkou a zábavnou formou zaobírá nejdůležitějšími životními otázkami, vtipně a přitom upřímně vypráví o konečnosti lidské existence a o tom, jak se s ní poradit. Začíná se v 18 hodin. Městská knihovna v Litovli pořádá v úterý 19. dubna autorské čtení paní Markéty Harasimové. Markéta Harasimová představí svůj nový román Pouta z pavučin. Součástí je také beseda s autorkou. Zaměstnanci knihovny srdečně zvou všechny zájemce do studovny litovelské knihovny. Začátek akce je v 17 hodin. Ve stejný den, v úterý 19. dubna, ovšem již od ranních 9 hodin, můžete přijmout pozvání na skokové soutěže mladých koní do jezdeckého areálu Dvoru Nové zámky, kde se můžete těšit na špičkové sportovní výkony. Ve středu 20. dubna proběhne v malém sále záložný koncert My tři a. Pro vznik skupiny byla podnětem básnická tvorba olomouckého básníka J.K. Hrubého, jehož básně zhudebnil Josef Kadlec. Vzniklé písničky prezentovali v básnických pásmech k příležitosti vydání sbírek poezie nebo například recitálu s významným olomouckým hercem Františkem Řehákem. Ze spolupráce autorů vznikla deska s názvem Nocturno vzpomínek, tedy písniček, které uslyšíte na koncertu. Dalším rozměrem repertoáru jsou písničky Osvobozeného divadla Ježka, Voskovce a Vericha. Přijďte si poslechnout. Ve čtvrtek 21. dubna můžete navštívit v kavárně Modrá kočka bylinkářskou přednášku místního bylinkáře Ládi Vytázka, známého nejen z časopisu Receptář či Zahrádkář. Přednáška je spojená s ochutnávkou čaje a začíná v 18 hodin. V sobotu 23. dubna vystoupí ve velkém sále záložny Michal Hrůza s kapelou Hrůzy. Michal Hrůza je osobnost české hudební scény, populární zpěvák, skladatel a textař, zakládající člen a dlouholetý frontman skupiny Reddy Kirken. V roce 2006 se vydal na solovou dráhu a založil kapelu Hrůzy, se kterou od té doby vydal již 3 studiová alba. Přijďte si poslechnout. Koncert začíná v 19 hodin. Rovněž v sobotu 23. dubna se uskuteční turnaj trojic v petánku Litovel Open, který se koná na hřišti u Sokolovny v Litovli. Akci pořádá klub litovelského petánku, začíná v 8 hodin. V pondělí 25. dubna jste zváni na koncert vážné hudby Virtuosic Strings, který se uskuteční v netradičním prostředí mladeckých jeskyň v 18 hodin. Autobus náměstí Přemysla Otakara odjíždí v 17.15. Nyní k obrazové části vysílání. Ve středu 6. dubna byla ve výstavní síni městského klubu Vernisáží zahájena výstava obrazů místního lidového umělce pana Jiřího Zapletala. Výstavu můžete navštívit do 30. dubna. Dnešní vernisáž nám zahájí žákyně základní umělecké školy Kateřina Buchtová, její učitel je pan Jiří Kovář, vítáme tady také, a vy jim podání uslyšíte dvě skladby tentokrát, bude to Memoet a Posmutná písnička. Východ je Prahera, nevím co všechno, a myslím si,
že když šlo se strojit pro tu mobile, tak pan zapletal určitě se strojit, protože ty zájem má opravdu šilenky. A já jsem se naučil mít rád, byl jsem u něj v zimě s mojí ženou, u něj doma a tam opravdu spoustu pěkných kreseb, škoda, že je veliká věc těch šuplíků a nepošle bez lidí a udělá kalendáře, protože ty kresbičky jsou moc hezky. Takže panu Zapletolovi jsem řekl asi všechno, vám říkám, ano, jsem rád, děkuju vám, že máte někde takovou výstavu a že budeme moc tady mezi vámi vystavovat. Děkuji a vítám vás a panu Zapletolovi, díky za tleskat. Takže pěkné odpoledne, dámy a pánové. Myslím si, že tyto obrázky všichni dobře znáte, nejenom u nás ředitelovi v Olomouci, v celém kraji, ale i v zahraničí. Tam na stolku vzadu je kalendář, který vydal v roce 2004 pan Zapletal ve spolupráci s městem a s firmou Vitoul, Babenka Vitoul, a tento kalendář se dostal téměř do celého světa. Protože pan Vitoul v té době byl šéfem asociace celostátních vápeníků a tento kalendář vlastně věnoval všem vápeníkům na celém světě. Takže tak se pan Zapletal dostal do celého světa. Já myslím, k těmu hodně všechno, ale předevčírem bylo 3. dubna. Je to krásný datum. Já, co se tak o těch pamatuju, tak 3. dubna, kterým si roce podepsal Přemysl Otakar, český král, mírovou smlouvu s uherským králem Bélou. Pak 3. dubna 1931 se narodil Jiří Zapletal. Když mu bylo 2 roky, tak se uskutečnil první přelet nad Mount Everestem a tak to šlo dál a dál. Pan Zapletal, když se narodil, ve 2 letech se dívala to letadlo, jak tam letí, na to John Oldman. A začal malovat, než maloval doma po stěně, to dostal vždycky přes prsty. Jak začal chodit do školy, tak začal malovat děvčatu doma mádničku. A tak to pokračovalo, dostal první skicák a maloval, až se nám maloval. Já mu za to malování strašně moc děkuju, protože skutečně ukázal, že tady Vítovi jsou ti, kteří kůžku rozumí, a chtěl bych mu popřát za sbor pro občanské záležitosti města, za městský klub a i za sebe všechno nejlepší k jeho 85. narozeninám. Považují vernisáž za zahájenou. Tuto výstavu můžete navštívit do 30. dubna. Poté ji vystřídá výstava obrazů skupiny Olomoučtí. Již nyní vás na ně srdečně zvu. Přeji vám hezký zbytek dne.
Ve středu 30. března se konalo v salonku restaurace Záložna pravidelné setkání vedení města a úřadu s řediteli škol a školských zařízení z Litovle, neboli Den s učiteli ke dní učitelů. Vážení pedagogové a pedagogů a pedagogy, pedagogové, jako každý rok jsme se tady sešli, aby jsme vám poděkovali za vaši náročnou práci a znovu prosím vás, předejte to i na svých poradách, protože jste ten vzor je toho, že se samozřejmě mnohem větší množství vás na školách, takže tomu se vás musíme oblahopřát a poděkovat opravdu za náročnou práci s dětmi. Víte, že jsem vám zde vždycky četl nějaký citát, zase jsem se na něco díval, ale zjistil jsem, že to bylo vždycky stejné. Všude jsou stížnosti, jaký jsou ty děti, už od toho Jana Amose Komenského. A já si myslím, že ale za ta léta, desetiletí, kdy to školství vzniklo a je povinné, se určitě ty děti zlepšily a vlastně díky vám kantorům se v podstatě civilizovali. Takže věřím tomu, že ty děti jsou lepší, když samozřejmě vždycky nová doba nese nové problémy. Takže ještě jednou vítejte, pan místostarosta a vedoucí, kteří k vám mají teď nejblíž pracovně, nám tady něco řekne, já bych to pak zhrnul a pak bychom měli spolu dobrou partu a čas. Vítejte a děkuji, že jste si udělali čas, aby jste přišli. Také dobré, krásný den. Já bych, jak bývá tradicí, už asi čtvrtým rokem vás chtěl tady přivítat a rovněž vám poděkovat za vaši vůbec práci, za to, jak nám tady přijíte ty kolektivy školské a vůbec. My letos jsme měli takovou maličkou změnu, že jsme neudělali žádnou kategorii nejlepší učitel, protože v minulosti bych řekl, že to sice dopadlo dobře, ale nedělá to moc dobrotu mezi ostatními a já bych nerad, aby jsme tady zbytečně toto přátelské posuzení tady. Naše síly v tom školském, který potřebujete opravdu. Ještě jednou moc děkujeme a za vaše úřady. V úterý 29. března byla ve velkém sále Záložny uvedena divadelní hra Otevřené manželství, zoufale jedovatá komedie o odvrácené straně lásky, o věčném střetu mužského a ženského světa. Hráli Karel Roden, Jana Krauzová a Marian Roden. V reportáži uvidíte rozhovor s Janou Krauzovou. Dovolte, abych dnes večer přivítala u mikrofonu vzácného hosta, skvělou herečku paní Janu Krauzovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Před malou chvílí skončila tragikomedie Otevřené manželství. Hrajete ji už 14 let a sály jsou přesto vyprodané. V čem spočívá její úspěch? No, pro nás je to taková hra vlastně srdeční, taková záležitost, protože tím jsme vlastně zahájili to celý Studio 2, celý to, ten provoz toho divadla, touhletou komedii, už skoro 15 let to hrajeme, protože to bylo vlastně první naše představení, kde se teda tenhle ten soubor dal dohromady. No, takže to máme rádi a hrajeme to pořád už jako takový, to máme takový představení, takový vlastně talisman našeho divadla pro nás. My hrajeme s Karlem ještě další ve dvojici, hrajeme ještě Vše o lásce a potom hrajeme Sex pro pokročilý, no a ještě hrajeme Zdravýho nemocného Moliéra. A jak se vám spolu hraje na jednom pódiu? No už jsme na to zvyklí, tak jsme sehraní, nebo víme, co už může jeden od druhého čekat, no. Nejste jenom divadelní, ale také filmová herečka. Máte raději divadelní nebo filmové herectví? No teď v poslední době teda víc se věnuju tomu divadlu. Filmový herectví je krásný, ale tedy opravdu filmový herectví. No, ta televize, nebo ty, když je to takový hodně uspěchaný, když na to není čas, nemůže člověk se tomu víc věnovat, jako myslím, nemá čas prožít si to, tak to je takový hektický. O to divadlo přeci jenom vlezete na to jeviště a žijete to. Je to takový kontinuální, v té televizi to je takový rozsekaný a je to moc urychlený pro mě. Vystudovala jste malířství a grafiku a tady těmto oborům se věnujete i v současné době. Co nejraději tvoříte a máme šanci někde vidět vaše výtvory? No teďka budu mít výstavu v Jablonci zítra zrovna. A to je taková putovní výstava, která teď ještě z Jablonce půjde zase do Jindřišské věže v Praze. A tam mám teda svou keramiku a akvarely a kresby a tak. A jaká zajímavá práce vás čeká v nejbližší době?
Teďka budeme mít 14. dubna premiéru Goldoniho Poprask na laguně. A těšíte se na přicházející jaro? No moc se těším, mám pejska, takže se těším, že taky se budu moc věnovat tomu, že budu chodit do přírody, mám taky malý vnouče, vnuka Olivera, tak s tím si to budu užívat dohromady. Já vám moc děkuji za rozhovor a přeju vám, ať si to jaro užíváte. Děkuji. Taky děkuji, Anastasie. V úterý 5. dubna byl ve Velkém sále záložny uveden koncert Petra Koláře. Zazněly osvědčené hity Petra Koláře, ale také skladby z nové desky A proč ne, která právě v těchto dnech vychází. V příspěvku vám přinášíme kromě ukázky i rozhovor se zpěvákem. Je úterý 5. dubna a do Litovle přijel populární zpěvák Petr Kolář a já jsem moc ráda, že přijal pozvání k našemu mikrofonu. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Jaké písničky dnes večer budete hrát? Tak já jsem si připravil písničky Petra Koláře výjimečně. Ne, je to vlastně, je to akustický komorní tour, takže hrajeme v akustické podobě. Zní to trošičku jinak, ale hrajeme písničky Petra Koláře. Je to takový průřez vlastně tím krátkým hudebním obdobím, který mám za sebou, protože jsem furt mladý a začínající, takže já ještě musím ještě hodně věcí udělat, tak ten program má zhruba necelý 2 hodiny. Tak takhle budeme hrát, jo. Zazní samozřejmě Jednou nebe zavolá, písničky Ještě je tě lásko mám určitě, ale v této akustické podobě, takže je to takový zajímavý. Já vždycky to komorní tur dělám tak a ty koncerty dělám, takže spíš je to takový jako příjemný mejdan, takže si s lidmi povídám, tak si tam, jak se má, a oni se ptají zase mě, jak se mám. Tak je to taky jako příjemný, není to svázaný, já to nemám rád. A budete hrát i písničky z vašeho posledního alba, a proč ne? A budeme samozřejmě hrát i písničky z nového alba. Zazní, myslím, že dvě zazní, protože v té akustické podobě ještě nemáme všechny připravený, ale v elektrické podobě už je budeme hrát i na festivale v létě. Ale zazní. Nebudu říkat jaký, ale zazní. A to poslední album je takové trošičku rockovější, než možná byli vaši fanoušci zvyklí. Jak ho přijali? Přijali ho dobře, protože moji fanoušci jsou zvyklí na Big Beat. Já jsem nikdy nic jiného nedělal. A tohleto bylo čtvrtý řadový album a všechny moje alba jsou víceméně rockový, akorát prostě vždycky média a rádia se vybrali prostě nějakou pomalou věc, která se jim hodila do programového zařazení, prostě do rádií. Nicméně my na koncertech a všichni to ví, prostě léta hrajeme i ty tvrdý věci a já si myslím, že právě tak by to mělo být i v životě. Prostě v životě to není jenom jednoduchý a krásný a zalitý sluncem, ale prostě třeba taky trošku zakopnout o šutr. Takže i hudebně prostě to tam zmáčkneme vždycky. Na tom posledním albu máte i duet s Karlem Gottem, To jenom láska zastaví čas. Kdo ho napsal? Je zrovna ta krásná taková romantická poloha, že jo. Já jsem to napsal společně s Milošem Dodo Doleželem, což můžou diváci znát z 80. 90. let, jako velký lídr a kytarista skupiny Vitacit, takže s tím jsem to dělal tady v Žirovnici a ve studiu, takže byla příjemná práce. A jak vlastně vznikla spolupráce s Karlem Gottem? Já s Karlem Gottem spolupracuju už leta a tenhle ten duet si vlastně zavolal mi a v podstatě si ho objednal, protože my jsme společný duet ještě neměli a chtěli jsme nějaký mít a Karel vlastně vydával minulý rok desku duetů, která vlastně mapovala jeho kariéru od roku 64 do roku 2015, ale nicméně v roce 2015 žádný duet neudělal, takže si vzpomněl na mě, já jsem tomu velmi rád, byl jsem velmi potěšen a chtěl rokovou baladu a to mě potěšilo ještě o to víc, takže udělali jsme rokovou baladu a jsem k němu domů, pustil jsem mu demosnímek se mu líbil a natočili jsme i krásný klip k tomu, neviděla jste? Viděla, na motorce a Karel Gott v sajtkáře. Přesně tak. Projížděli jsme se kolem Karlštejna, bylo to krásný, vyšlo nám počasí. Kromě koncertu se věnujete taky muzikálu, ten posledně tuším Mamma Mia, jak si ho užíváte? No my jsme teďka hráli v sobotu poslední představení, takže jsem si ho užil krásně. A končí na Mamma Mia, končí teďka vlastně ta sezóna před prázdninama. Nicméně se tam zkouší zase nějaký nový muzikál. Ale pro mě teďka začíná prostě koncertování s kapelou a v létě slavnosti a festivaly. Já tohleto období mám rád, protože je to fajn. Když teda vyjde počasí, protože ono tohleto je takový jako nahoru dolů, ale
ale těším se na to, protože ty open airy jsou takový spontánní, lidi se jdou bavit a to je prostě fajn. To je nenahraditelný, takže na podzim zase budeme hrát Mamma Mia, tak si přijďte podívat. Viděla jste Mamma Mia? Neviděla. No tak ježišmarja, šupy ty do Prahy. Já vám moc děkuji za rozhovor a přeju vám, ať to počasí vyjde, ať se vám daří a na Mamma Mia se určitě ráda přijedu podívat. Děkuji, nashledanou. Já vám děkuji taky a všechny zdravím. Paprla papa. Pro přátele a příznivce hanáckého nářečí uspořádala hanácká ambasáda spolu s hanáckou muzikou ve čtvrtek 24. března další setkání v koncertním sále městského klubu, pořad plný hanáckého povídání a písniček. Přejděte si splknout, tentokrát na téma Děkujem za každý ráno. Tož milí rozmil, já vás toť všecké moc a moc vítám v hojným počto, jak decky, a zároveň mě dovolte, abych omluvil našeho ambasátora Zdenka Braného, váš chodák, jak se přestěhoval do té Olomouce, tak tam chetl chřípajzno. Já nevím, jestli lezl po parku a prohlížel nějaký děvčata nebo co, ale zkrátka prevence mo chybí. Tady než býval, tak vždycky skočil na to modro, tam se osvěžel a bacíle šle na pochod. Takže omlovení přejímáte, co vám také zbývá. A musíme ho ten program trošku improvizovat a tak bych poprosil našo Miluško, aby se ojala slova. Krásné a pohodové velikonoční podvečír, vážení a milí. Tak nám letos vešlo to naše posezení akorát na zelený čtvrtek. A pan Braný mě poprosil, jestli bych nebyla tak hodná a trochu nám nezopakovala, jak to vlastně s těma velikonocema je. Já teda budu tak hodná a začnu pěkně od začátku. Velikonoční doba nastává popeleční středou, kterou ale také končí veškeré radovánky, plese, bujary zábave a jiné radosti lecky. Můj stařeček si před popeleční středou naposledy zabafal s fajfke, pověsil jo tak, aby na něm celou dobu viděl, aby ho pokoušela, a nezapálil si až po skřišení. Popeleční středa se dá lehko spočítat, protože v kalendáře vyznačená není.
Stačí od té včerejší škaredé středy napočítat zpátky 6 neděl a máte jo. Každý rok to tak dělám, abych věděla, kde smažet koblehe. To je totiž poslední jídlo masopusto a začátko postní doby, která trvá až do Bílé soboty. Lidi mají žet střídmo a rozjímat. Zkuste to dneska někému navrhnout, vůbec nechce domyslet, kdy vás pošlu. Ten hlavní velikonoční týden začíná květnou nedělou. Je to den, kde Ježíš Kristus přešel do Jeruzaléma, aby tam obhájil svoje očení. Jeho stoupenci ho vítali palmovýma ratolestma, ale protože ve středověku bez té našincovi těžko vysvětlovali, co to je palma, jmenuje se tato neděle pěkně po našem květná. V kostele se světí o kočečke, které se pak dávají v kocheni za křížek. A jsou tam zase až do té příští popeleční středy. Na zelené čtvrtek odletí ho všecké zvony do Říma. Myslím proto, aby se nemuseli dívat, jak to s tím pánem Ježíšem v Jeruzalémě kolíjí. Pilát Ponské, římský prefekt, sice nezhledal na Ježíšově očení nic špatného, ale protože si nechtěl zadat, nechal rozhodnout obyčejní lidi a dal jim vybrat. Okřižovat Ježíše nebo zločence Barabáše. A jak známo, lidi se novododecky bále, dali proto svobodu Barabášovi. Aby v dobách, kde nebyly hodiny v každé kocheni, lidi věděli, kde chestat k obědu, přivzali za zvony jejich práco kloci s klapačema a řechtačkama, aby místo zvonu uhlašovali ráno, poledne a klekání. Tato tradice se nám ochovala dodnes a stal se z ní poměrně slušný vědělečný podnik. Na zelené čtvrtek by měl být k obědu špinát z jarních kopřiv. Dnes jste si ale museli, myslím, koupit mražené, po kopřevách ještě není ani památka. Je to den poslední večeře Ježíše Krista se svýma 12 apoštolama, kde už pán Ježíš věděl, že ho Jidáš zradí a Petr třikrát zapře. Nejvážnějším dněm Velkonoc je Velký pátek, den, kde byl Ježíš Kristus na kopci zvaným Golgota okřižovaný. Lidi se mají postit a modlit. Nemá se hejbat zimou a prat velký prádlo. Toto vážné období trvá až do nedělního rána, kde stal Ježíš z mrtvých a pro jeho doopravdy někteří až po jeho smrti potkali. A celé křesťanské svět se raduje a oslavuje jeho vzkříšení návštěvou kostela. Dobrý večer vám přeji, také já ze hanácké ambasády. Takové důchodce. Tento může říkat každý den. Může stávat o 10, opulentně posnídá, že? Otevře okno, chvilka větrá a předtím sleduje, co se děje na alece. Vdacha pomluví všecké, co až jsou venku a nemůžou se vevalovat v ruškách. Pak sám oboje galoše a courá se okolo baráčka, aby pošťačka nemusela zvonit, až se zastaví s důchodem. Tento pak slavnostně převezme, zasakraje, že ten mrche zas předala jenom 400 korun. A s lehkým zivnoutím zapadne zpátky do baráka, kde si postí televizor, aby v zápěti osakroval znova, tentokrát nad obohustou programu. A přesto děkuji za každý ráno, kde se zbadí a prolajdá celé boží den. Nesem, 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 nesem smrtko, zelenýmo čtvrtko. Až to smrtko, až ho veneseme, nový lito přeneseme. Svaté Petře, poč nám klíč, kdež nepůjčíš, budem pryč. Za hore a dole, do zlaté komore. Co se tam budem dělat? Zlato stříbro lámat. Zatočila bych se, zatočila bych se na
A tak první jarní den máme za sebou, byl 20. března. A dnes jsme se probodili a je zelené čtvrtek. Zvone odletěly do Říma, ale těch klapačů v Litovle je sakra poskrovno. Kde se bylo celé město na rajóne a v každém rajóně klapala jiná parta. Dokonce se schází o jedno za dva roky staroměšťáci, a to ti, co bývají v rajónu, jak se klapávalo. Sněženke a bledole už odkvítají, začnou Petr Klíče a další poslí jara, medvědí česnek už roste a tak můžeme zahájit očesto těla jeho pojídáním, jak se včera říká, detoxikace. No je z něho je výborný špenát a může se doplnit i mladýma kopřevama. No tak to bysme měli něco pro to naše zdraví, ale čeká nás také zátěž na velkonoční pondělí. No za mladá to bývalo náročný. Navštívit všecké kamarádky, ale napřed se muselo jít na vrbový brohoti a oplíst pěkný tatar na veplácení děvčat. No mockrát to končilo pořádným drakem, protože o každé kamarádce byl jiný troník a odmítat se nemohlo. Dnes v našem věku už máme rozum, ale bývalo to krošný. Tak se stalo, že kamarád přejel v úterý do práce v papučích, protože si někde a nevěděl kde, vyměnil bodky o dvě čísla menší. A teprve v ráno na záměno přešil a jenom se divil, jak v těch bodkách mohl dojít domů. Nejhezčí bylo, když vešil tatík se senem, ten vešlahal hromadu vajíček, tatík za stroňk a nakonec taťka vedl dom senek, aby vůbec trefil. No a na to špatný se zapomíná. Ale na všelijaký příhody se vzpomínalo dlouho a i na té, který buď odjele pryč, anebo vůbec neotevřele, aby ošetřele. No hold to přešlo levnějiš. No Velkonoce jsou hold svátky jara a jaro se musí pořádně přelítat. Edeš sice letos nebude na oběd smažený kozlátko, ale zas můžeme ochotnat zelený pivo, který vyrobil litovelské pivovár. Měsíce nešmakoje, a tak zůstanou o té klasike Moravana. Tímto dnešní aktuální vysílání končí. V rámci cyklu Stalo se před 13 lety se vrátíme do dubnového vysílání roku 2003. Další premiérové vysílání můžete sledovat ve středu 27. dubna. Reprízy jsou vysílány denně vždy o 6:45 a v 11 hodin ráno i večer. Nové vysílání najdete v aktualitách na stránkách města nebo vždy pod odkazem TV Infokanál či přímo na adrese infokanal.litovel.eu a také na YouTube po zadání kanálu litovel.eu, který je přístupný na všech smart televizorech. Mějte se hezky, užívejte si jarních slunečních dnů a příště zase na viděnou.
Thank you.